Dobrý den, dámy a pánové, milé děti. Tak, jak Serža správně řekl, ibišek nebo hibiskus je bezvadná věc, když člověk potřebuje udělat pristýn včelky. Já jsem na to přišla v podstatě chvilku po tom, co jsem to video minule dotočila a udělala jsem drobnej rešerš, a od té doby takhle vždycky hodím téhle kytce včelu. Ona ji během 2 minecraftových dní zpracuje, vyplivne a z toho ignoble stoku udělá pristýn. Což je prostě bezvadný. Samozřejmě není to pro mě teďka momentálně už zas tak zásadní věc, ale hodí se to. Kdyby mi náhodou nějaký z toho pristýn došly a potřebovala jsem je, tak vím jak na ně a jak je vlastně jako získat bez toho, aniž bych musela používat Gendastry. Tak. Tady tak jako průběžně si hraju se včeličkama, trošku jsem si hrála i se stromama, ale nakonec jsem se na to vyprdla, protože přes tady ty stroje to bude potom výrazně jednodušší. Particle efekty mě vždycky strašně baví. No. Samozřejmě jsem trošičku šlechtila, takže jsem si udělala industriální včelky, udělala jsem si imperiální včelky, tím pádem máme Royal Jelly a můžu tady dávat production upgradey, které se na to vážou. Tohle to jsou jenom Mystical a Sorcerous, který dávají kombi, který když předělám, tak z toho je Magic Wax. Druhou věc, kterou tady dělám, tak dala jsem je dál, aby mě nepoštípaly, protože ty tropické včely většinou koušou pěkně, ale tady ty z nějakého důvodu to mají nejspíš vyplý. Tak jsou tropické včelky, které dělají tady ty komby, silky komby, a z toho je jeden z těch produktů, tady to Silk Wisp přes Silky Propolis, který potřebujeme do questu. Tak. Ukažte se, potvory. Takhle. Tak. A napsala jsem si cestu včelek k tomu enchanting dropu. A já vždycky začnu točit, když má přijít noc, že jo. Budou noc. Dobré ráno. No, napsala jsem si cestu samozřejmě k té jedné včelce, ale ono to samozřejmě není tak jednoduchý, jak by to mohlo vypadat, protože je to prostě blázinec, jako vždycky se včelkama. Aby jsme dostali tady tu Arcane Queen, která dělá tam ty dropy, tak potřebujeme zmutovat ezoterickou princeznu s Mysterious dronem. Aby jsme dostali tu Mysterious nebo ezoterickou princeznu, tak potřebujeme kultivovanou princeznu, kterou samozřejmě taky nemám. A tu potřebujeme smíchat s Eldritch dronem a Eldritch drona dostaneme, když smícháme Sorcerous princeznu s kultivovaným dronem. To ještě dokážu. Tím bychom čistě teoreticky mohli dostat i teda Eldritch princeznu a tak podobně. Ale víte jak. No, takže kultivovanou princeznu, že dostaneme přes takový ty všechny možný různý nesmysly. Já teďka přemýšlím, kde mám všechny ty své včely, abych si tady měla taky pořádně uklidit. Tady ne. Jo, tady jsou pristýn stoky. Tady jsou všichni dronové, který tak jako po různu máme. Dobrý. Unusual. Třeba bych Meadows. A Meadows zrovna koukám nemám. Možná ji mám tady někde. Marši, Meadows je červená. Tak to bych si měla potom nějak předělat a dát dohromady. A víte jak, já se snažím dívat se tady, kterou bychom si mohli ukázat, protože abych s váma dělala celý to šlechtění, tak to bychom fakt upadli. Sorcerous Princess, to je tohleto, a kultivovaný dron, ten by měl být tady. To je z toho, jak jsem dělala ty Industrious a Imperial, jenom jsem se samozřejmě těch dronů nenechala udělat dost, takže to budu muset projít potom ještě znovu. A
Tyhle ty, když smíchám, tak se mi z toho vypadne asi Eldritch princezna, předpokládám. Ale víte jak. Jo, Eldritch Queen, super. Samozřejmě je k tomu potřeba spousta energie, je k tomu potřeba mutagen já získám jednoduše prostě tím, že rozpouštím bloky of redstoneu a pak je tam normálně pipe, že ho převádím. Mohla bych si ještě v mezičase mít tady někde nějaký tank, ale není to nutný. Eldritch Queenu nechám takhle přepálit, hodím si sem ty speed upgradey, ty mám tady, jsem je rozdělila, aby tam ty makaly hezky rychle, abych to mohla uvolnit, že jo, až budu mít 16 těch Magic Waxů, ale ono je to na dlouho a ono, když to bude pracovat samo, tak se nic nezblázní. Tak, tady ta si bude tady takhle pracovat, ještě tam hodíme ty dva, nehodíme, jenom jeden tam se může vejít, tady jenom 4, tak. No a já ji párkrát protočím, abych měla víc dronů. Neudělám tu chybu, co minule, že jsem se na to vyprdla a to. A pak uděláme spolu ještě pár kroků. Já se tady v tom pokusím ještě jednou zorientovat, protože to, že jsem si to napsala, to samozřejmě vůbec nic neznamená. Bych potřeba tady, aby se mi otevřela větev a já jsem to měla, že celý nakreslený od těch základních včelek. Protože jakhle vždycky, když na to 3krát kliknu, tak já už jsem potom úplně zablouděná, ještě jak to tady musím překlikávat, že ho na 10krát, no prostě blázinec, no. Prostě včelky. Ale myslím si, že tady to bude asi fakt poslední quest, který tam je. Takže já si prostě ve volných chvilkách budu zjišťovat, co z toho všeho, jak dělám. Myslím, že Pulsating Mesh, nevím, jestli jsme to minule na to koukali nebo nekoukali, tak ten je z Oblivion, nebo prostě z Ender včelek, který někde jsou. Říkám, musím si to tady uklidit. Ale ty chtějí jako kitku dračí vejce já nemám a spíš potom jim vnutím do toho genetického materiálu přes Labware, že chtějí kitky. Protože dračí vejce se mi momentálně úplně schánět nechce. Mám Medusa drony, ale prostě nemám Medusa princeznu. Budu se muset podívat, jak se dělají Medusa hnízda a případně si ještě udělat hnízda. Tak, já si jdu tady hrát s nima a až to bude tak nějak jako nachystaný, tak se zase ukážu. Tak, a když spojím kultivovanou princeznu s Eldritch dronem, měla bych dostat ezoterickou princeznu. A to už jsem skoro na konci. Už jenom asi 3 mutace. Tak, tohle šoupnem sem, počkáme. Eldritch princeznu a jednoho ezoteric drona dostanu nějakou mystickou královnu. Vůbec se mě neptejte. Pak tuhletu ezoterickou princeznu smíchám s Eldritch dronem, který ho nemám u sebe. Ten je tady. Hlavně tam nikde nesmím udělat chybu. Doufám, že jsem si to všechno dobře napsal. A Mysterious Queen zase šoupneme sem. Protože potom potřebuju ezoterickou princeznu, která by mi teďka měla vypadnout. Ne. Tady ezoterický dron. A tady ta Mysterious princezna, možná už jsem tam někde nějakou chybu udělala. Ty bych měla smíchat spolu. Esoteric drone, ne? Tak přesně naopak. Potřebuji Mysterious drona a ezoterickou princeznu. To bych měla mít tady. Teď jsem se do toho zamotal. No, vidíte, to je prostě přesně ono. Mysterious Queen. Tak, tady potřebuju drona a ezoterickou princeznu. Tak to jsem fakt udělala botu a smíchala jsem to špatně. Bože, a jak já získám ezoterickou princeznu? Kultivovat tuhletu potvoru a Eldritch drona.
To je tady ta česta. Takhle. Kultivovaná princezna a Eldritch Drone by měl dát ezoterickou princeznu, což je to, co potřebuju. Tohle to nepotřebuju. To jsem udělala špatně. No a teď si vemte. Charmed Queen není to, co jsem chtěla. Teď si vemte, že tohleto budu muset aplikovat ještě několikrát. Protože to se dostávám jenom k tomuhle. Budu to potřebovat minimálně pro tejto a tady to asi. To má ještě 6 takovýchhle jako zběsilých křížení. A jmenuje se ta královna teda tady ta. Ach jo. Tak. Já potřebuji Mysterious Drona. Toho bych měla v pohodě dostat. Ezoterická princezna. Kultivovaná princezna a Eldritch Drone. No. A měla by mi vypadnout ezoterická královna. Proč mi vypadla tady ta Charmed? No, to nevím. Ach jo, tak. Já tam naprdnu tyhle ty. Tuhle tu si dám do boku. No a udělám prostě ještě jednu kultivovanou princeznu, abych dostala tam toho, co jsem chtěla. Ještě jednou se na to podíváme. Potřebuju ezoterickou princeznu. Tu udělám, když kultivovanou princeznu smíchám s Eldritch Dronem. Kultivovaná princezna, Eldritch Drone. Bubohotám. Musela jsem si dodělat labware. Vypadni potvoro, co tě potřebuju, ne ta druhá. Ono občas se stává, že tam jsou 2 možné mutace a stane se ta nějaká jedna. Hurá, máme ezoterickou queenu. Já se budu muset potom podívat do toho svého vlastního videa, co jsem to tady strašila, abych zjistila, jako kde byla ta buta a co jsem to provedla zase za blbost. A proč mi to nefungovalo. Protože samozřejmě, že mě to rozčiluje samotnou. Tak. Tady sbírám pořád Silkwy, Spa a Magic Wax, už to vypadá na dobré cestě, i když leze to pomalu, ale nechce se mi zatím hrabat úplně jako v laboratoři. Tak. Tady se mi povedlo v rámci mobhantění, že když jsem dělala ty upgradey, zabít spoustu breberek, za který nejsou skoro žádný pořádný odměny, jenom mě tam ty questy jakoby splněný trošku rozčilujou, že jo. Oni jsou opakovatelný, takže časem to bude chtít znovu, ale vajíčka blizů se nám budou časem hodit a jsem zvědavá, co budeme mít v batůžku. Hezký. To se mi líbí, to se mi moc líbí. Tak. Tady už jsem dala takhle safari nety s krávama, tak sem doházíme ty ostatní vajíčka, který sem sice vůbec nepatří, ale ve výsledku proč je nemít třeba tady. Tak. Už tady začínám mít zase čurbes a to jsem se snažila to tady mít tak hezky uklizený, pardon. Ale to je prostě beznaděj. Víte, jak Minecraft, spousta bloků a tak podobně. Tak, tady to ještě furt pracuje. A taky jsem koukala na úplně super věc. For the Hoarding. 7% hotovo. Tak jsem to rozklikla a nebyly tam žádný questy. Teď už jsou tady vidět. Máme 7 nějakých questů hotových. Já, teda 7%, že? To znamená minimálně jeden quest tady máme hotový. A já vůbec nevím, který. Tady není. No, někde je tam schovaný a já nevím kde. Tak. Ezoterickou princeznu potřebuju smíchat s Mysterious Dronem. Tady zahodíme tyhle pičáky. S Mysterious Dronem a vypadne Arcane Queen. Tak pojď, holka. Což je ta poslední, kterou já potřebuju na ten jeden produkt, který ho potřebuju, já nevím, jestli 16 nebo 100 nebo kolik. Arcane Queen, haleluja. No, teď jsem si chtěla vyskočit, to mám jetpack, že jo. Tak to se mi nepovedlo. Tak. Takže tu dám takhle hezky sem. Dám jí tam automatický upgrade a ona by se měla sama dělat.
Nebudu si ji vůbec všímat. Ty partikly od těch míst mě pěkně štvou. Hele, Enchanting Drop. Hurá, no. A ona si tam bude pracovat, já jí to potom seberu a bude, no. Ty další už rozhodně nebudu dělat ani takhle stříhaně na kameru, protože prostě bych se z toho zbláznila. Případně jako se k tomu ještě vrátím a řeknu vám třeba před splněním questu jako nějaký blbosti k tomu, anebo prostě jenom splníme quest. Nevím. Uvidím, ještě bych se ráda včelaření trošičku věnovala, co se týče stromečku a určitě nějaký questy tady ještě budou. Koukala jsem, že tady je DNA ze včel, který bude muset udělat, což teďka se mi do toho nechce. Ale tohleto, 4 kvadruple kompresovaný cobblestony, to si myslím, že by nemusel být problém. Tady to je quintuple, tak. A někam sem by měl jít uložit, tak. No, to je první jako věc. Bone Crook, ten by se nám asi, co je na něm za enchant? Fortune, tak. Ten by se nám asi býval byl hodil na začátku. Teď ho třeba užijeme, až budeme mít nějaký pěkný vzácnější saplingy. Tak. Tohle je hotový. 300 solárních panelů. Čistě teoreticky by to nemusel být zas takový problém. Stačí nabušit spoustu těchhletěch, to znamená nabušit spoustu tohohletoho. A to znamená dojít dolů pro sklo, což znamená taky mimo jiný se vyspat. Já vím, mám si udělat ten výtah. Už mám na něj dokonce i nachystaný materiál, takže bychom vlastně mohli. A sklo mám tady. Ještě 4 taky se do mě vejdou. Takhle. No. Musela jsem na to vypěstovat signálu, což se mi teda vypěstovat. Musela jsem ho udělat a to se mi samozřejmě povedlo. Když jsem přestala být líná a dokázala jsem si ho odlejt. Redstone nemám. Jak to, že nemám redstone? To je nepříjemné, milí přátelé. Tady už mi ten barel skoro přetejká. A to jsem ho zvětšila hodně, že jo? Já přemýšlím, jestli by nebylo dobrý tam dát auto packager do prčic. Asi jsem to všechno vrátila do barelu. To se mi stává docela pravidelně. Jestli tam nedat auto packager a nesklorovat to rovnou v blocích, protože to políčko je nějaký strašně výživný. Tak. Netmavně, já vím, že máš problém se šťávou, ale to musíš rozdejchat, to není nic, co bych měla jako řešit já, že jo. Tak, já vím, tady na to by ten autocrafting byl jako vlastně ideální, ale podívejte se, jak mi to pěkně jde od ruky. Jenom to musím furt psát jak trubka, že jo. Vůbec nevím, kolik je 300 solárních panelů na staky, ale očividně to máme hotový. Jo, to byla konzumní. No to je pěkný, to mi sežralo docela solidně materiálu. To nechci vědět vůbec, co je. Mám pocit, že je to Blood Magic? Jo. To je takový to, čím si ubližuju potom. Brrr. To nechci si s tím vůbec hrát. Fuj. No a musíme zkontrolovat včeličky, nedá mi to. Potřebuji vědět, jak se jim daří. Tady žádní nejsou. Jsou tady, kolik máme dropů? 3. To je blaho, Occult Comp. Co bydlí v Occult Compě? Tohle uklidíme, ať se to tam neplete. Hele, Magic Wax. To můžu zrušit tady ty. Strašně jednoduše a můžu hodit tady tu třeba sem
a dát jí tam i tady ten druhý upgrade a ona bude mít produkci jak hrom. Tohle to můžu dát předělat. Tohle naházíme sem. Včelaření. No a na Blood Magic bych se ráda pustila. Podívám se, kolik máme natočenýho, abych zjistila, kolik máme času, jestli teďka nebo ne. Protože já potřebuju udělat tu mopku nějakým způsobem. No a přemýšlím, kam ten ostrůvek hvíznu. A asi ho dám takhle sem, s tím, že tady někde potom budu potřebovat ještě jeden kouzelnický, že jo, na Thaumcraft. A musím si to ještě rozmyslet, jak se to sem tak nějak hezky vejde. Ale možná by Blood Magic mohl být vedle včeliček a Thaumcraft takhle potom v rohu. Ten bude asi muset být trošičku větší, tam je těch krámů taky úplně neuvěřitelný množství. Nebo ho můžu hodit tamhle a Blood Magic tamhle, to bude asi rozumnější. No, já se jdu na to podívat. Tak, tohle je přesně ten důvod, proč jsem říkala, že se k včeličkám určitě ještě budu muset vrátit. A že bych se ráda věnovala forestry. Myslím, že na cherry cheesecake budeme potřeba vypěstovat cherry, jako že jo, třešňo nebo višňostro, nevím, jestli jsou cherry přímo třešně nebo višně. A to zase přes Gendastry. Mimo to, já bych strašně ráda, aby se nám tam potom začaly dělat motýlci. A já jsem si mohla udělat konečně svoji vlastní pořádnou sbírku motýlků, že jo, bez toho to prostě nepůjde. Takže jako to fakt chci, no, ale opustíme-li For the Hoarding, kde tady jako budu muset dělat spoustu divných věcí a na to se jako budu muset ještě podívat. Třeba na vaření jako deluxe cheeseburgerů se mi fakt nechce. Tak je teda ta Blood Magica a tam potřebuju Sacrificial Orb. A tady potřebuji sklo, který mám zase ve sklepě. Přejdem na sklo ve sklepě, vezmeme tohleto. Tak. A potom potřebujeme altar. Tady ten. A tady potřebujeme pec. By šlo. A takhle. Koukám, že v nějaký furnejsky jsem měla a dokonce jsem tam měla i nějaký seared bricky. No nevadí. Děkuji. No a co já s tím udělám, že jo? Dáme to zatím takhle do kouta, než tady postavíme ten ostrůvek. Ono potom to bude totiž náročnější, že já chci udělat samozřejmě obtrapku a ten Blood altar dám na chvíli, na nějakou dobu pod tu obtrapku. Já jsem se Blood Magice ještě nikdy nevěnovala, takže vlastně nevím, co se ode mě čeká. A vím, že potřebuji na to vraždit nad tím altarem moby, což jako s mobtrapkou na Skyblocku nebude vůbec žádný problém, aspoň nazbíráme materiál. No a right click. Tady tím bych měla teda right clicknout. Au. Tak. Bude to chtít po mně diamant, tak se pro něj doplížíme. Tyjo, fuj, to se mi nelíbí tohleto. No a takže počítám s tím, že ten altar tam nějakou dobu předtím jako bude. Jak zjistím, kolik to má krve. Nevím, jak zjistím, kolik to má krve. Dejte pryč ty kůže. No nevím, tak. Zkusíme tam dát tohleto, jestli to stačí. Ještě párkrát se vyšešíme, nemůže to přece chtít tolik. A vím, že ty další týry toho oltáře, že jo, už se dělají jinak, než že jo, jenom tím, že tam mám mopku. Dávají se na to ty čarodejnice a takový tyhle ty nesmysly. Takže časem ho budeme moct mít prostě někde jinde.
A ta moptrapka, že jo, tam budeme potřeba potom spawnovat nějaký breberáky jako extra, jako třeba ty blize, počítám s tím, že to někde po nás nějaký quest bude chtít. No, takže tak, ale provizorně na tady to sebedestruktivní, sebevražední, co si to bude stačit tady. No, vidíte, už ho máme. Jo, Weiss. To jsem úplně nechtěla. Tak. Máme Bloodruny, to se hodí. Master Blood Hour, to vím, že už potřebujeme prostě ty vyšší oltáře. Alchemic Chemistry Set. Blank Slate. Ty pojď sem. Jo, je to ten obyčejný shooter, co musím dát do oltáře. Tady to mě vždycky rozčílí, když se mi povede udělat. No tak. Tak. Aha. Tady na to samozřejmě potom je lepší, že jo, když nemusím ničit sebe, ale můžu ničit věci okolo sebe, protože mě tohle to prostě bolí, mě to nevyhovuje. No, tak, stačí jedna, dostaneme jich víc. No a že jo, mopku nebudu stavět na kameru, tu si nachystám a předpokládám, že teda příště se pustíme asi do Blood Magicy. Trošku. Myslím, že dále potřebuji ještě dodělat tu questovou linii, že jo, z botánií, ale byla jsem líná prostě zvednout ten oltář alchemikal. No tak, alchemikal. Jak vypadal ten obrázek tam, nevíte? Teda z těch divných věcí to bude. Určitě nějaká úplně jiná, protože jsem to špatně napsala, že jo? Alchemik. Mezera, tady to je. Obsidian, Master Blood, bla, Brewing Stand, myslím, že nemám Blaze Rod volnej, tak na to prtím. Ne. Tak. Pro dnešek stačí. Já si jdu za kameru hrát s včeličkama, postavit moptrapku. Dělat tady ty runy, to se asi jako nikdy nestratí, těch myslím, že budeme potřebovat spoustu. To znamená, že ve volných chvílích takhle u televize si můžu pouštět žilou. S tím, že tam musím furt házet včeličky, abych měla pristýnou dostatečnou zásobu, protože jak jsem koukala, tak obzvlášť, když se seknu, tak toho bude potřeba výrazně víc těch princezen. No a vy mi držte palce, ať to tady takhle nepřežiju, protože tohle vypadá, že bude dobrá jízda. Já vím, že někde je nějaký čudlik, jak zjistím, kolik to má té krve v tom oltáři. Vy mi to určitě napíšete pod video, s tím počítám. A jestli ne, tak já si to, že ho najdu. To je taková nějaká informace, která určitě je někde schovaná strašně přede mnou. A bude to nějaký stupidní součudlík, jako shift a podobně. No, teď jsem vzala ten stone a moc brzo. Tak, mějte se krásně, děkuji za pozornost a ahoj příště.